Osvoboďte svou zvídavost a odemkněte bránu k podivuhodným tajům celého světa u nás v Opavě a Karviné. Letošní noc vědců odkrývá spoustu tajností. Přijďte odhalit záhady lidské psychiky, tajemství umělé inteligence nebo zažít vesmírnou jízdu v naší unisféře. Zkoumejte, objevujte a bavte se poznáváním. Začínáme v pátek 6. října. Více informací a podrobný program naleznete na webu Noci vědců.